Čauec bando, je tu páteček, pohodička a nějaký hry na Steamu gratis. Steam po dlouhé době něco pustil žilou, tak jdeme na to. Na Steamu je zdarma po omezenou dobu hra Figment, ať už je hra jakákoliv. Hoši, z původních 20 eček je teď zdarma a pokud si hru přidáš do knihovny do 9. března, zůstane vám forever. Pokud to nestihneš, tak se musíš pro příště polepšit a sledovat mě.